Příští zastávka, Technologický park. Takže zdar jak svině. Zdravím vás u dalšího videa. A dneska mám linku 10, čtvrtou desítku, zprava gut. Bezpečnostní zastavení neplatí při jízdě do odbočky. Takže můžeme plynule projet. No a je 10 hodin a 6 minut. A vyjíždíme skrz vozovnu Medlánky do smyčky Technologický park, ze které budeme pokračovat jako linka 12 na českou a z české už jako desítka na Stránskou skálu. Takže zprava gut, výpka se nám zablokovala, takže pohodinda. Je teda sobota 23. prosince. Bohužel se mi nepodařilo sehnat službu na štědrý den, protože samozřejmě každý chtěl nebo chce jezdit ve svátek státní, že jo, za vysoký příplatek, takže tam byl docela nával a nic se mi sehnat nepodařilo, ale tak jako nevadí, nemusím to úplně hrotit, že jo, mám i jiný plány na štědrý den, že jdeme s rodinou na hřbitov půjdem a se psama na špacír. No a pak takový ty klasický vánoční aktivity. Takže dneska mám takovou vánoční jízdu. Myslím si, že to bude obrovská pohodička. Protože ona ta desítka i obvykle jako pohodička, že jo, protože jezdí vlastně dva kurzy mezi Stránskou skálou a vozovnou Komín. A v Komíně je vždycky půlhodinová pauza a na Stránské skále 20-minutová, takže radši tady sklopím špígl, nevím úplně, jak to tady přesně vychází s těma sloupama, ale asi by to vyšlo i s vyklopeným špíglem. Takže si myslím, že to bude pohodička a budeme dneska rozdávat úsměvy při té vánoční atmosféře. Takže všechny výjibky jsou v cajku tedy. Radši pomalej než rychlej, že jo? No a valíme. Co je? Tam přece není sekčák, ne? Vypadla mě nírna. Tak zastavíme, počkáme, až to naskočí. Času máme dost. Ztráta 600 V, no. Mě to píše. Už to naskočilo. Radši nebudu dávat plný výkon na rozjezd, teď to zase nevypadne, jestli to mají nějaký rozbitý, nebo jestli to nějaký to. Jestli nás to dal, to je divný, tady žádná šalina v tomhle úseku teďka nejede. Je divný, že to vypadlo, no. Nevadí, hlavně, že to zase naskočilo a fičíme dál. No, zajímavý na tom je, že tady v tomhle úseku je návěst, nebo na začátku tady té rovinky je návěst, nebo návěstidlo s omezenou rychlostí na 45 km hodině, což vlastně odporuje, si dáme levou vexlu, což vlastně odporuje zase jinému předpisu nebo směrnici, která říká, že v areálu vozovny se může jet
maximálně 30 km hodině. Takže stejně tu 45 legálně nikdo moc použít nemůže. Respektive by mě zajímalo, kdyby se něco stalo, třeba nějaký vykolejení nebo já nevím cokoliv, nějaká mimořádná událost v tom úseku, tak jestli by popotahovali řidiče za to, že jel 45, když ten obecný předpis praví, že ve vozovnách maximálně 30. Docela by mě to zajímalo, no, kdo by to rozlousknul. Tak, máme 2 minuty do odjezdu z Technoparku, takže tady chvilku počkáme, aby jsme najeli na zastávku minutu před odjezdem. Kdo neví, proč tomu tak je to z toho důvodu, že kdyby si někdo cvaknul jízdenku po nástupu, tak by pak mohl být naštvaný, že tam dlouho stojíme a že mu ubíhá ta platnost, že? Takže proto se na zastávku nenajíždí dřív, než minutu před odjezdem. No jinak teda počasí nic moc, aktuálně teďka mi tady počítač píše 2 stupně nad nulou, což je docela škoda, protože včera strašně dlouho pršelo, skoro celý den bych řekl, s nějakýma menšíma přestávkama, ale večer byl docela brutální jako chcanec. Chvilkama i jako sněžilo, že to bylo tak namixovaný jako déšť se sněhem, no ale tím, že bylo hodně nad nulou, tak samozřejmě se všechno rozpouštělo. Teď tady teda přes noc asi nasněžil jenom tak nějaký prašan zlehka. Ale škoda, no, mohli jsme mít bílý Vánoce. A nebudou. Ale viděl jsem třeba fotky z Vysočiny. Tak tam teda sněhová nadílka je docela slušná. Tak používáme automaticky zavírání dveří, že jo, aby jsme neplýtvali teplem, když topíme do salonu. A můžeme vyrazit. Příští zastávka, Technické muzeum. Zastávka je na znamení. Asi to trošku stlumíme. To už je zbytečně moc. Takže vyjíždíme na trasu a říkal jsem si, že teda původně jsem samozřejmě si myslel, že natočím jako klasiku z Komína na Stránskou skálu nebo naopak, ale říkal jsem si, že ten úsek jakoby točím docela často, že jo, na trojce nebo na normální desítce během pracovního dne. Tak jsem si říkal, že dáme si výjezd z vozovny a tady ten úsek na té 12, že jo, pokonečňák. No a potom jsem si říkal, že bych ještě mohl natočit pro směnu jízdu zpátky večer, až pojedu ze Stránské skály zase zpátky do vozovny Medlánky. To už bude teda tma pro změnu. Příští zastávka Červinkova. Zastávka je na znamení.
Příští zastávka Skácelova. Tak, na Skácelce právě padla zelená. Takže není kam spěchat, jako vždy. Protože budeme čekat 50 vteřin na červené. Nebo ne, 50 vteřin čekat, ale 50 vteřin je tam červená, takže máme dost času na to v klidu jet, v klidu odbavit. A ještě si posečkáme, když padne zelená a volno. Možná doběhne ještě někdo ze 44. Nevypadá to. Kurňa vlevo dispečing, vpravo udržba výhybek. Příští zastávka Dobrovského. Zastávka je na znamení. Tak a valíme. Palba 50. Tohle je ten drak, nebo jeden z těch draků, kteří mají ten omezovač rychlosti nějak blbě skalibrovaný, protože když si tam nastavíte čistou 50, jako maximální rychlost na tom omezovači, tak vás to pustí maximálně na 48. Takže si tady takhle můžu naklikat, že chci omezovač na 52. Příští zastávka Tererova. Zastávka je na znamení. A teď pojedeme krásně čistých 50. Pánové, nechcou. Škoda. Příští zastávka Klusáčkova. To škoda, no, že máme zastávky na znamení, kde se musí zastavovat, i když nikdo znamení nedává. Jako i unikát tady v Brně, no. Jsme v Brně takový jako specialisti na vymýšlení takovýchto jako antisystémových kravin. Tak máme minutku zpoždění. Zastávka Nerudova. Zastávka je na znamení.
Tak, tady nám krásně vyšlo volno. Tak a zase musíme odhadovat situaci na dalším semaforu, takže teď mají auta červenou. Znamená, že nikam spěchat, protože napřed dostanou auta zelenou a až poté bude volno pro tramvaje nebo pro šelný směr doprava. Zase dispečink. Tak auta už mají zelenou. Tak, už padá červená, na přizvěsti volno směr doprava a na čočkách volno směr doprava. Tak, teď projíždí desítka na Bystrc, nebo trojka na Bystrc, teda desítka těžko. To znamená, že teď přijde volno doleva, takže to tady vychází docela pěkně. Ne, vlastně kecám, ještě by měli dostat zelenou auta v protisměru, ne? Už to možná měli, no. Tak teď jdeme my. Tady máme kolegy výhýbkáře, kteří čistí výhýbky. Tak, potvrdíme další jízdu, protože už se teda měníme. Konečného náměstí. Už se teda měníme z 12 na desinu. Příští zastávka Grohova. Naproti nám už jde kolega s desítkou, s druhou desítkou, doslova druhou desítkou, s vozem 1825. Jsem zvědavý, kdo tam dneska je, jako můj sparring partner na této lince. Příští zastávka Česká. Čau. Kolega ukazoval na to auto, jakože to má totálně na párku, co tady jelo před náma teďka.
Tak jak pak nám to vyjde tady na tomto semaforu? Chodci už mají zelenou, to znamená, že padne zelená i pro auta a my máme volno, že můžeme krásně plynule projet. Bacha tady na toho, jestli ví. Ví, tak je to v cajku. No a tady máme 15 v těch obloucích. Takže se tady tak budeme kymát ze strany na stranu. Zprava dobrý. No a jsme krásně v čase. Za 10 vteřin máme odjezd. Takže parádička. Tak na Moraváku právě padla červená. To znamená, že je akorát tak čas vyrazit. Příští zastávka Malinovského náměstí. Tak zprava nám jede rohlík, tak jeď. Aha, on jde sem, tak jo. Krásně nám to vyšlo. Ještě bychom to mohli i stihnout. Tak co to 67. Pojede přede mnou, tak jeď. No, tady je lepší ten autobus, pokud se to dá, pokud to situace umožňuje, tak je lepší pustit před sebe, já jsem stejně v čase krásně, že jo, a ta 67 má většinou nějakou sekeru, takže a ona to projede rychleji ten úsek na ten hlavák, že jo, protože ona nemusí jet 15 přes výpky a tak dál. Nemá tam zákaz míjení v tom oblouku. Takže ona, když jede za tou šalinou, ta 67, tak ta šalina zbytečně zdržuje, že jo. Pak je ještě druhá možnost, že když tu 67 takhle na Moraváku nepotkám, jakože jede třeba později než já, ale ona mě potom stejně dojede na ten maliňák, že jo. Tak ji pak pustím ještě před Grandem, nebo u Grandu pustím před sebe, aby odbavila ten hlavák přede mnou a taky se to dá, no. Příští zastávka, hlavní nádraží. Main train station.
Už jsem si říkal. Tak zákaz smíjení, opět dispečing proti nám, teda ti si dneska jezdijou. Klouže to tady, klouže, no. Lepší si to podsypat, než skončit v autobuse. Příští zastávka Masná. Zastávka je na znamení. Tak zastávka je na znamení, ale máme tady stůj. Nakonec někdo doběhl zezadu, takže je to šťastlivec, že tady máme
preferenci má, jde na semaforech, jinak by to nestihl. Příští zastávka Životského. Zastávka je na znamení. Tak tady musíme zpomalit na 15, přes to křížení s tou vlečkou. A na další máme červenou, takže si tam dáme takhle kadla 10 a uvidíme. Mohlo by to vyjít, že nebudeme muset zastavovat. A proti nám jede Hedvika 45T. Jak nám mrholí. Tak a tady si konečně asi můžeme projet zastávku na znamení, protože na zastávce nikdo nečeká, znamení nikdo nedává. Příští zastávka Geislerova. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Židovský hřbitov. Zastávka je na znamení. No jinak teďka přes svátky teda už jezdit nebudu. A ještě mě čeká jedna služba letos a ta bude 30. taky v sobotu. Příští zastávka Krásného. Zastávka je na znamení. Na lince 1. Tak tady máme návěst. Zvoníte? Takže zvoníme. A můžu si vypnout omezovač už, jo, protože tady máme 60. Asi na 200 metrů.
a možná 300, nevím. A tady už zase začíná padinda. Tak znamení nikdo nedává, na zastávce nikdo nestojí. Takže valíme. Zastávka je na znamení. No a tady už zase můžeme pálit těch 60. Takže chceme jet rovně, máme tam 60, výpku zablokovanou, že můžeme pálit. Tak tady já už jezdím jako 50, tady už tu 60 bych si nelajzl, protože bych nerad skončil, kdybych vyletěl z kolejí, skončil v tom sloupu, nebo jak to nazvat, v té podpěře toho mostu. Tak, zase návěstidlo zvoníte. A zastávka. A tady už nám snad začíná sněžit. Tak to vypadá, že poslední zákazníci vystoupili a že pojedeme už teďka prázdní. Příští zastávka, Stránská skála. Zastávka je na znamení. Tak, tady se nám blíží už omezená jízda nebo omezená rychlost na 30 km v hodině, protože jsou tady docela slušné vlny. No a jsme tu. Stránská skála, smyčka, konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. Takže SS 1046 příjezd a 11.06 odjezd. Tak jo, já se s váma rozloučím, tu si užít velkorysou pauzu, přestávku, neboli obratový čas, ještě se tomu říká. A uvidíme se ještě večer při cestě do vozovny. Tak zatím vzduš.
Příští zastávka, Stránská skála. Zastávka je na znamení. Takže máme to tady. Výjíždíme ze Stránské skály směr Technopark a vozovna Medlánky. Takže jak vidíte, tak nám krásně začalo sněžit. Chvilku potom, co jsem dojel na tu Stránskou skálu, jak jsem natáčel tu první část, tak se rozchumelilo. Chvilku to teda hnedka tálo, protože byly nějaký 2-3 stupně nad nulou. Příští zastávka pod Stránská. Zastávka je na znamení. Ale pak klesla teplota k nule, nebo lehce nad nulou. Celý den se to točí kolem 0,4 stupně. Takže ten sníh docela už drží. Takže je parádička, mám obrovskou radost, že z toho vyšla taková typická vánoční služba. A jinak jako klídek, pohoda dneska celý den, nic se nedělo. Nic se nedělo, žádné mimořádnosti, nebo aspoň na Šalinách teda ne, jinak co se týče autobusů a trolejbusů, tak tam bylo docela hodně problémů se sjízdností silnic. Ale na těch Šalinách klídeček, no. Jenom co bylo takový zvláštní, nebo co se dělo zvláštního, to jsem stál zrovna v komíně ve Smyčce, tak hlásili před 12. hodinou z dispečinku, že kdo je na trase, tak má přesně ve 12 zastavit v zastávce a minutu tam počkat do 12.01. A vlastně jako uctění vzpomínky na tu událost, která se stala předevčírem. Příští zastávka Krásného. Zastávka je na znamení. V té Praze a i v tom Klánovickém lese. Takže to je asi taková jediná skvrna v letošních Vánoc, ale za to si myslím, že obrovská. No, sám jsem zvědavý, co bude teďka následovat. Jaký se budou vymýšlet různý systémové kroky a opatření, aby se tomu v budoucnosti zabránilo. Ty vole. Co je, jako? Mě to ukázalo, že můžu, je ta najednou jako červená, jo? Čtvrtá desítka, jedu ze Stránské skály, měl jsem normálně postavenou cestu na té výpce a z ničeho nic mi před nosem skočil červený trůhelník, příjem. No, dívám se, proti vám je osmička, tak počkáme, jestli to jak se stavilo té osmičce, když teda vypadá to, že my jste tam byli dřív, takže asi to bude nějaká chyba, ale počkáme na průjezd té osmičky od města. Jo, dobře, blbý je, že já jsem to návěstidlo s tím červeným trojúhelníkem projel, protože mě to fakt skočilo před nosem, no, takže teďka neuvidím, jestli už to vymizelo, příjem. No, dobře, z vrchu se dívám taky, po jedné osmička, nestojíte na křížení už. Ne, na křížení nestojím. Tak zatím vyčkejte na průjezd osmiček z obou stran,
Jo, teď se dívám, ta osmička od města, že zastavila a volá, takže zřejmě taky tam má nějaký problém. Takže pokračujte, jo, pokračujte, představujte si výjimku tak, abyste ji neřezal a na rozhled pokračujte. Dobře, potvrzuju. 18.8. je tam porucha semaforu, jede tam desítka od Stránské, takže zpomalte a pusťte ji, zůstaňte před návěstidlem. No ta osmička moc nevypadá, že by se jí chtělo zastavovat. To jsou zajímavosti, teda tady celý den klid a když jdu do vozovny, tak toto. Ona je jako přestavěná, ale není zablokovaná, no. Radši si ji půjdu zablokovat. Je parádička, tyjo. A kde to tady je? To je tady? No, tak pokračujem. No, zajímavý teda. Toto se mě teda ještě nikdy nestalo. Aby jako se mi ta výpka jako postavila, ukázala, že můžu jet a pak z ničeho nic vyhodnotila nějakou chybu a hodila tam červený trojúhelník. Hodně zajímavý. Tak, jsem se trošku proluftoval. Pokračujeme v krasojízdě. Tak máme 4 minutky, ale to doženeme někde. No, takže jsem mluvil o tom, o té události nešťastné, tragické, co zůstala. Takže sutra zvědavý, jaký se budou vymýšlet jako různé opatření systémové, aby se tomu zabránilo v budoucnosti, ale jsem právě hodně zvědavý, co se jako bude vymýšlet, protože si myslím, že se tomu stejně nedá zabránit, jako jo. I kdybyste do těch škol dali nějaký detektory kovů, že jo, na tom vstupu, tak ten člověk, když se rozhodne, že půjde někoho zastřelit, tak... Buď začne střílet hnedka od toho vstupu, že jo, což vlastně začal podle mě i vlastně v té Praze, protože jsem slyšel, že zastřelil nějakou holku už před školou. Takže si myslím, že nějaký detektory u vstupu to jako nevyřeší. A i kdyby, tak ten člověk může jít kamkoliv jinam, kde se nachází větší množství lidí, že jo. Ať už je to třeba nemocnice, nebo nějaký nádraží, nebo náměstí, takže... To jako podle mě vyřešit nejde, no. Tak zprava gut, od města taky.
Taky mě teda ještě docela zamrzelo nebo fascinovalo, jak lidi někteří na internetu dokázali hnedka hledat špínu na policajty, že co udělali hnedka špatně a tak. Je prostě úplně neuvěřitelný. Přitom si myslím, že takovouhle reakci jako policie si myslím, že nám jako svět může závidět, aby byli na místě jako 4 minuty od zahájení střelby. Příští zastávka Životského. Zastávka je na znamení. A nebo ještě tam lidi psali jako, že měli evakuovat všechny fakulty a tak, jako když to přece nejde, že jo? A oni hlavně ani neměli podezření, že ten člověk by mohl spáchat něco v takovým měřítku, že jo? To je prostě těžký, no. Ukladí policajti dokážou reagovat na to, co se děje, ale neumějou jako věštit moc budoucnost, že? A že byli teda skoro okolností, nebo ke vší smůle na špatné fakultě, na něho nachystaní, ale oni byli jako na správné fakultě, že jo, protože on tam měl být, ale možná tam třeba byl, ale tím, že viděl, že tam je spousta policajtů, tak si vybral zrovna jinou fakultu, že? Takže by to ti policajti jako stejně jako nevyřešili, že i kdyby byli na té druhé fakultě nebo na všech fakultách nachystaní, tak mohli střílet na nádraží, že? Klidně to je prostě asi úplně jedno, no. Vůbec bych jako v tom nehledal nějakou chybu. A tak lidi jsou různí, no. Příští zastávka Masná. Zastávka je na znamení. Jistě. Tady jedeme tři šálně za sebou, tak to tady zastavíme ten provoz. Že? Protože jedu já, za mnou jede devítka a za náma ještě musí jít ta osmička. Dokud nezastavím prostě tu šalinu, tak to tam neskočí, mají to tak spočítaný krásně. Jsem si právě říkal, že jako co bych tak jako mohl chtít k Vánocům. I rodiče se mě ptali, jsem říkal jako nic a všechno mám a když něco nemám, tak si to v průběhu roku koupím, že jo. Tak mě dneska napadlo, že bych si mohl přát takový nesplnitelný přání, že bychom jednou mohli v Brně jezdit plynule. Aspoň třeba o víkendech a večer takhle, když není žádný provoz. Že bychom nemuseli zastavovat na semaforech zbytečně. Takový zbožný přání, no. Třeba se to v daleké budoucnosti vyplní. Zastávka na znamení, 4 minuty zpoždění a někdo dobíhá, to je prostě neuvěřitelný. Příští zastávka A tak když jsou ty Vánoce,
train station. Tak tady by mohla přijít zelená každou chvíli. A je tak. Jak jsem se naučil takový zajímavý fígl, nevím teda, jestli to funguje jenom u draků, nebo i třeba u Porsche, nebo u 45T, ale u toho automatického zavírání dveří, tak ono to funguje jenom... To automatické zavírání dveří funguje jenom, pokud otevřete dveře přes poptávku. A na zastávka, kde je hodně lidí, tak zase používání poptávky zdržuje, že jo? Protože to trvá, než ty lidi si to zmáčknou, pak se to teprve začne otvírat ty dveře. Tak děkujeme cyklistce od Coffee, nebo jak oni se jmenujou, co jezdí s těma kolama, nebo s těma kávovarama na těch kolech, že mě pustila. Taky měla čepičku vánoční. Čau. No a... Takže ten fígl, abych to dopověděl, ten fígl, abyste mohli otevřít všechny dveře na zastávce, ale zároveň, aby začalo fungovat to automatické zavírání dveří. Ty vole, Petr! Já jsem si říkal, jestli se dneska potkáme nebo ne, on má dvojku. Tak běž. Takže dám otevírání, prostě otevřu všechny dveře a na to zmáčknu poptávku. Takže se otevřou všechny dveře hned, ale zároveň se aktivuje to automaticky zavírání dveří, takže je to úplně špica stav. Takže třeba na Hlaváku nebo na České, nebo prostě kdekoliv, když je tam hodně lidí na zastávce a chci co nejrychleji odbavit a zároveň zbytečně nevětrat teplo, že jo, v salonu. Tak furt máme ty 4 minutky, no, nedaří se nám to nějak se třást, to zpoždění. Česká. Prosím pozor, vůz pokračuje po trase linky 12, směr Technologický park. No, uvidíme, jak nám vyjde semafor na Moraváku, protože celý den mi tady teda nevycházel. Teď je tam červená, což je dobrý znamení. Zatím pokaždé, když jsem takhle vyjel, tak tam byla zelená, takže to už se nedá pak stihnout, ale... Zatím to vypadá pozitivně. Tak a teď už to jenom stihnout. Bohužel jsme v zóně s omezenou rychlostí na 30 km/h. Tak ještě výpky, aby se nám postavili. První good, druhá taky. Takže valíme. Co to auto v protisměru? Jede, nejede, asi už má červenou. A teď tady budeme zdržovat ty šalny.
v druhém směru. No, už to vypadalo, že se nepřihodí, ale nakonec si to rozmyslela. Kurňa, 3 minuty jízdní doba, vyšel nám semafor na Moraváku. A stejně máme furt ty 4 minuty zpoždění. Tak co tady bude? Kluci dostali červenou, takže za chvilku nám přijde zelená a volno. Auta nestihnou odbočit. Tak šup, jeď. Zapneme si tam omezovač. Ať nemusíme koukat na tachometr. No a teď si to auto možná myslí, že jsem zvonil na něj, ale jsem zvonil na ten přechod. A musí jet po kolejích prostě, má tam dost místa v tom svým pruhu, ale po kolejích se prostě jezdí nejlíp, no. Nedá se nic dělat. To je taková škoda, že ti draci neumí prostě držet konstantní rychlost. Že on jako jede a teď on jako přidá, ubere. To s tím tak můžu kvedlat já, že jo, s tou pákou a nemusím používat tady tempomat nebo omezovač. Škoda, no, nevím, čím to může být. Zastávka konečného náměstí. Vůz jede směr Královo pole, Technologický park. Konečného náměstí. Příští zastávka Nerudova. Zastávka je na znamení. To je provoz.
Ty jo, auto projelo, hustý. A druhý. A třetí a už můžeme jet. Tak, paráda, na Nerudové právě padla zelená. Uvidíme, jestli tam fakčí mezi interval nebo ne. Protože naposledy, když jsem měl 12, tak ten mezi interval byl rozbitý a myslel jsem si, že mě tady z toho trefí šlak. Funguje, nebo jsem ho nestihl. Děkuju. Jo. Tak uvidíme, co nám nadělí semafor na Klusáčkové. Na přezvěstí volno. Už auta taky dostávají zelenou a tady odbočujících doleva hodně, takže patrně, ať nemáme ještě nějakou nehodu. To by bylo nemilé, takhle před koncem služby. Už tam někdo dobíhá, no už dobrý, tak to stihli. Příští zastávka, Pererova. Zastávka je na znamení. No ale furt mám 4 minuty sekeru, kurňa, no. Asi to nedoženu. Tak přijdu na škopek o 4 minuty později, no. Kurňa, už se těším. Na tekutýho kapříka. Houpnu v medlánkách na jedničku a povalím rovnou do štatlu. A tak jsem kurně rád za tu dnešní šichtu, to tak hezky vyšlo. Tu desítku víkendu jsem měl asi naposledy s tou retro kota z T3R. Příští zastávka Dobrovského. Zastávka je na znamení. Ona totiž je to docela jako taková nudná šichta, že jo. Skoro stejně stojíte jako jedete.
Protože jsou tam slušné pauzy na těch konečných. Takže je to takový hodně odpočinkový, ale takhle před tím štědrým dnem si myslím, že se to hodí. Že se nemusím honit někde na nějaké osmičce nebo čtyřce. Že si někdo zmáčkne znamení a pak zapomene vystoupit skoro, to je zajímavé. Tak ta červená už je docela dlouho, ne? No ale četl jsem, že zítra má být nějakých 8 stupňů v nedělu a v pondělí dokonce 11, takže ta sněhová nedílka nám moc dlouho nevydrží, no. Ale tak lepší než nic. Příští zastávka Červinkova. Zastávka je na znamení. Tak každopádně vám všem přeju hezký svátky bohatýho Ježíška, ať všichni dostanete to, co jste si přáli. Hlavně ať jste všichni zdraví. Děkuju všem za podporu. Ať už psychickou, nebo i finanční formou členství a různých donatů. Příští zastávka Technické muzeum. Zastávka je na znamení. Takže bychom projeli zastávku na znamení. Asi jo. Příští zastávka Technologický park. Konečná zastávka. Děkujeme, že využíváte naše služby. No už jsem si řekl, že člověk projede zastávku, takže by aspoň zastavil na semaforu, ale naštěstí to tam padlo. Tak a přijíždíme s 2 minutama, takže 2 minuty se nám podařilo stáhnout. Si myslím, že paráda. A prolítnu vůz, že tam nikdo nezůstal.
Tak žádný nálezy. Takže cajk. Můžeme valit do vozovny. Ještě je tady za mnou něco. Za mnou nic není, takže ještě si tady pobalím kabeláž. Pak nezdržujeme na úklidu. Nebo u mechaniků. Jo, a ještě tady mám, kurňa, jsem dostal za mnou na návštěvě Matyáš. Dlouholetý fanoušek a člen kanálu a donesl mi cukroví od maminky. Takže touto formou mu ještě jednou moc děkuju za cukroví. A klíč dáme do desek. A jedem to napíšeme pak. Tak si tady splníme to bezpečnostní zastavení. Kdyby nám náhodou přestali fachčit brzdy, tak ať to zjistíme už tady a můžeme pálit. Čepicu už můžu taky sundat, že? Vypneme topení do salonu. A tady, to, tady topení vypnu. Že to topení jsem vypl, tak teďka začalo foukat víc, protože aby se jako takzvaně vyfoukalo, aby tam nezůstalo, aby nezůstaly teplý ty topnice, nebo jak to je, nevím, technicky tomu nerozumím, ale prostě aby to vychladlo, to topení. Tady je taková zvláštnost, upozornila mě na to kolegyně Eva, že tady je vlastně totiž 15 v tom oblouku z toho kopečka a tady někde v těchto místech už ta 15 byla ukončená vždycky, protože se to týkalo prostě jenom toho oblouku, ale to návěstidlo ukončující tu omezenou rychlost zmizelo. Nevím, jestli to odfoukl vítr, nebo jestli se to někdo vzal doma jako suvenýr, těžko říct. No ale tím pádem teoreticky vlastně ta 15 teďka platí už jako v celém areálu vozovny, že jo, když člověk takhle jede od toho technoparku, nebo může ta 15 vlastně platit až dokud člověk nenarazí prostě na nějaký jiný omezení rychlosti a nebo na nějaký jiný ukončení omezení rychlosti, že? Teď nevím, co tady bude dělat s tou okurkou. Jestli bude někam couvat, nebo jestli tam někoho pouští před sebe. Už napíšeme kilometry zatím. Dáme příjezd 19.50. No, bude couvat. A kilometry jsou teda 164, 514, tak dáme 515. Tím pádem jsem dneska ujel 115 kilometrů.
No, takže tady máme všechno zbalený, pak už jenom zgaftnu kameru a půjdem. Já nevím, kam si mu dát to cukroví, aby se mi to nevysypalo takhle. No ale či to vezmu do ruky, tyjo. Strašky, to jsem nečekal, že to bude tak na dlouho. Máme to, tak dík. Ještě tam totiž to asi nebylo vidět na kameře, ale ještě tam zleva přijel zrna posunovač s Poršákem. Tak jsem ho chtěl pustit před sebe, ale ukazoval mě, ať jedu. Špígle už nepotřebujem. Já si zase ještě rožnem, ať kdyby se tady někdo motal kolem těch autobusů, ať vidí, že jede nějaká šalina. Tak a teď musím najít kurňa 6. kanál. Což je blbý, když je na sněžinu, protože tady jsou na zemi napsané číslice, která výpka vede na který kanál. A já si furt nemůžu zapamatovat, který je ten 6., protože dřív se jezdilo na ten 5. To bylo vždycky rovně. A tady doleva, ale teď kurňa teda jako... Si nejsem úplně šur, který tam to vede, jo, je to správně. No a je to takový trošku nepřehledný nebo zmatečný tady, no. Takže se odhlásíme z komputru. Ještě se třeme okno naposledy. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Já jdu nechat uklidit šalinu. A zatím čus bus bambus.